Poslední spoj. Vlak se pomalu rozjížděl. Těžce, jako by se mu nechtělo opustit nádraží. Lucie seděla u okna. Praha hlavní nádraží se ztrácelo ve tmě. Světla se rozmazávala do dlouhých čar. Byla noc. Pozdější, než si pamatovala. V ruce svírala jízdenku. Praha, Ostrava. Spoj, který muž jela mnohokrát. A přesto tentokrát bylo něco jinak. Vlak byl téměř prázdný. Příliš prázdný. V celé její části vagónu seděl jen jeden muž. O několik řad dál. Zády k ní, nehýbal se. Lucie si sundala kabát. Bylo zvláštní teplo. Dusno. Vzduch jako před bouřkou. Podívala se na hodinky. Ručičky se nehýbaly. Zamračila se. Možná se zastavily. To se stává. Zavřela oči. Jen na chvíli. Probudil ji zvuk. Kovové zaskřípění. Jako když se vlak dotkne něčeho, co tam nemá být. Otevřela oči. Vlak stál. Za oknem nebylo nic. Žádná stanice. Žádná světla. Jen tma. To je divné, zašeptala. Podívala se do uličky. Muž zmizel. Sedadla byla prázdná. Celý vagón. Jen ona. Z reproduktoru se ozvalo zapraskání. Ticho. A pak hlas. Příliš tichý, příliš blízký. Vážení cestující. Hlas se odmlčel. Jako by si to rozmyslel. Omlouváme se za zpoždění. Lucii přejel mráz po zádech. Ten hlas zněl povědomně. A přesto nebyl lidský. Vlak se znovu rozjel. Bez trhnutí. Bez zvuku. Jen ticho. A temnota za okny. Lucie si všimla něčeho zvláštního. Odraz v okně. Neodpovídal jejím pohybům. Když zvedla ruku, odraz se opozdil. O sekundu. Možná o 2. Srdce se jí rozbušilo. To je jen únava, řekla si. Jen jsem unavená. Ale když se znovu podívala, odraz se na ní díval. Přímo do očí. A usmíval se. Lucie trhla hlavou stranou. Sklo bylo obyčejné. Odraz normální. Ale pocit nezmizel. Vlak projížděl krajinou, kterou nepoznávala. Žádná města. Žádné vesnice. Jen lesy. Nekonečné. Černé. Bez konce. Pak si všimla cedule. Pardubice. Vlak nezastavil, jen projel. To není možné, zašeptala. Další cedule. Olomouc. Zase bez zastavení. Čas neexistoval. Stanice mizely, jako by nikdy nebyly. Lucie vstala. Nohy se jí třásly. Vyrazila chodbou. Do dalšího vagónu. Byl prázdný. Další. Prázdný. A další? Pak ho uviděla. Průvodčí. Stál u dveří. Zády k ní. Promiňte, oslovila ho. Neotočil se. Prosím vás, zopakovala. Co se děje? Proč nezastavujeme? Průvodčí se pomalu otočil. Neměl oči. Jen tmavé důlky. Prázdné. Hluboké. Vy už jste vystoupila, řekl klidně. Lucie cůvla. Ne. Já jsem tady. Průvodčí se lehce usmál. Příliš široce. Ne dnes, odpověděl. Vrátila se do svého vagónu. Těžce dýchala. Srdce jí bušilo tak silně, že ho slyšela v uších. Na sedadle ležel telefon. Její telefon. Odemčený. Na displeji svítila zpráva. Nejezdi tím spojem. Prosím. Datum bylo před 2 lety. Ruce se jí rozklepaly. Otevřela galerii. Fotografie nehody. Zprávy.
Články. Tragická srážka vlaku u Studénky. Jedna oběť, její jméno. Její fotografie. Lucie se rozhlédla. Svět se začal rozpadat. Zvuk vlaku zesílil. Kov skřípal, kola řvala. Vzpomínka se vrátila. Ta noc. Déšť. Únava. Seděla u okna. Ten samý spoj, ten samý muž o několik řad dál. Pak světlo. Rána. Ticho. Takže, zašeptala. Já už. Vlak zpomaloval. Za okny se objevilo světlo. Stanice. Ostrava, hlavní nádraží. Dveře se otevřely. Na peronu stála žena. Unavená. V kabátě. Lucie. Mladší. Nevědomá. Průvodčí stál vedle ní. Máte vystoupit, řekl jemně. Lucie pochopila. Ten vlak nevezl živé. Vezl ty, kteří zapomněli, že už zemřeli. Udělala krok zpět. A co když nechci? Průvodčí se na ní podíval. Pak pojedete znovu. Dveře se začaly zavírat. Lucie se naposledy podívala na sebe, na tu, která ještě žije. Pak tma. V Praze hlavním nádraží se rozsvítila světla. Vlak se rozjížděl. Žena seděla u okna. Svírala jízdenku. Praha, Ostrava. Měla pocit, že už tu cestu někdy jela a že něco není v pořádku.